Sledujeme start Rabitvela, to je asi to, co by nás nejvíc mělo zajímat těsně předtím, než koně najedou na první překážku, protože víme, že Rabitvel umí vyvést nějakou kulišárnu. Jestli jsem to dobře spočítal, tak ve své kariéře Rabitvel neodstartoval celkem 7krát. Bílo-zelený dres, červená čapka, Josef Váňa už ho tam točí za ostatními koňmi, snaží se být v nějakém chumlu, aby se Rabitvel svezl s ostatními. Otočte se! Start! A to se povedlo! Všichni odstartovali, i když Rabitvelovi se teď nechce, podívejte se! Josef Váňa zůstává na místě startu, první překážka je za námi a Rabitvel se ne a ne hnout a je na startu a vypadá to, že nepoběží. Rabitvel zůstal opravdu na startu, zase si postavil hlavu v ten nepravý moment. Ano, je po nadějích. Pro Váňu Velká Pardubická skončila. Malá voda vepředu Universe of Grácie s korytářem. Za ním potom Termil, Šarmluk, Templář a Pareto, potom Nika Sestromský, Malá voda. Všichni bez problémů, Zarif zůstává poměrně vzadu, také Reaper. Universe of Grácie volí tu svou ofenzivní taktiku a po Malé vodě se řítí 14hlavé pole na Velký Taxis. Znovu připomínám, Rabitvel zůstal na místě startu. Nika se Stromským v té první vlně. Velký Taxis. Ne, jediný pád tam byl a potkal Reapera a Jakuba Spáčila. A zatím padá Nikas. Marek Stromský je na zemi. Nevím, co se stalo za Taxisem, ale Marek Stromský vypadl z Nikase. Můžeme se na to podívat, jestli je Stromský v pořádku, ale nepokračuje, to je jasné. Musel tam o něco zakopnout. Oni mají za sebou irskou lavici, vepředu je Šarmluk a Termil a blíží se na Popkovický skok, tak to je velký šrumec. Hned v úvodu Nikas a Rabitvel jsou ze hry venku, také Reaper. Teď šestka, Termil na prvním místě. To zvládli všichni. Do cíle zbývá necelých 6 kilometrů. Náběh na francouzský skok. Termil, Šarmluk, trochu sklidnění, když jsme tady viděli hromadný pád. Universe of Grácie vzatý korytářem trochu zpátky, potom aktivním úvodu. Naopak Šarmluk s Valtejskem se posouvá kupředu. Je tam Panther, Abstré, Templář, Hegnus, také Pareto a Maragon. Zvládl Taxis na rozdíl od minulých ročníků. Vzadu zůstává Punta Arenas se Zarifem, také Rendezvous a Edge Guardian. Malé zahrádky, tam žádný problém nebude. Tohle Jakub Spáčil v ošetření doktora Brože po Velkém Taxisu. A někde by tam měl být také Marek Stromský s Nikasem. Samozřejmě, že vám celý dostih nebo jeho důležité fragmenty pustíme ještě několikrát a odhalíme, co se tam stalo, protože Nikas skočil Velký Taxis a pak najednou byl Stromský na zemi. Vepředu teď poměrně klid, koně jsou na náměstí, tady nejsou žádné překážky. Užívají si řev publika, Šarmluk na prvním místě, Termil na druhé pozici, Templář třetí, takže dva polobratři vedle sebe, za nimi Panther, Abstré. Potom Pareto, Amaragon, Punta Arenas, Zarif, Universe of Grácie, Edge Guardian a také Rendezvous s Martinem Liškou. Tak čekala se možná taková solová jízda Šarmluka, ale Jan Valtejsek ho drží zatím docela zkrátka, spíš vedle Termila nebo dokonce na druhém místě. Není to jako s Orphée de Blanche, Šarmluk je jiný typ koně, když také rád chodí zepředu, ale Valtejsek je velmi zkušený žokej, který vyhrál několik dostihů nejen v Česku, ale také v Anglii, ve Francii a přestože Šarmluka nezná dokonale, tak vypadá, že situaci vyhodnotil velmi rychle a správně. Teď se to
to hodně zpomalilo, zabrzdilo. Mimořádně pomalé tempo. Málo kdy se vidí Velká Pardubická v takovém poklusu. Nikomu se nechce vodit. Termil se Šarmlukem na Poplerově skoku na prvních 2 místech. Tím pádem se neoddělují favorité od outsiderů. V tomhle pomalém tempu i ti slabší vydrží do posledních chvil. Teď je potřeba dobře vidět na drop. To je překážka, která umí občas rozstřídit pole. Do cíle 3,5 kilometru. Jsme v polovině dostihu. Všichni to zvládli. Edgeguard je na posledním místě, Zaryv předposlední. Už ho Bartoš musí trochu vybízet. Jako by se mu dnes nechtělo utíkat. Termil a Templář. Teď musí mít radost trenér Antonín Novák. Pokud ale samozřejmě je rád, že jsou oba koně vepředu, protože nemusel to být plán před dostihem, ale Termil si cválá to svoje, má rád měkkou půdu. Je to vyložený blátošlap. Kdyby bylo bahna po kolena, tak by byl asi nejšťastnější, ale to dnes není. Hadí příkop. Termil, Templář, Zaryv už je vepředu, také Šarmluk. Randevu na posledním místě ale skočil Haďák v klubku koní, teď na levou ruku a na velkou vodu. Nádherné dlouhé skoky, koně ještě mají dost sil, do cíle necelých 2900 metrů. Termil pod nováčkem Janem Odložilem stále na prvním místě o délku před Šarmlukem. Templář 3., Zaryv 4., Panther Abstré 5., Hegnus s kouskem byl dlouho schovaný, teď se trochu posouvá do předních koní. Ví, že už se možná začne závodit. Koně zmizíte divákům za lesík, za velkými zahrádkami. Všichni jsou v pořádku, je tam i Universe of Grácie s korytářem, Punta Arena s sesovkou, Edgeguardian s Kratochvílem. Ti spíš pasivní, čekají vzadu. Suchý příkop, tam se nepadá. Většinou je jen chyba z nepozornosti, když se něco odehraje. Steeplechase skok, to je překážka tak na protažení. No a potom živý plot u hangáru, velký anglický skok. A začne se 100% zrychlovat. Už si to tam Faltejsek ošetřuje, hlídá. Je o půl délky se Šarmlukem před Termilem. Pláž s Novákem. Punta Arena se sesovkou se posunul na 4. místo. Zaryv s Bartošem. Vůbec se nedá odhadnout, kdo má kolik sil. Je to nečitelné. Teď už se koně vynořili z lesíka, jdou na živý plot u hangáru. Překážku číslo 24. A teď 25. Už tam ztrácí Universe of Grácie a vypadá to, že Vlastislav Korytář upadne na zem. Je to tak. Universe of Grácie se nedostane do cíle, Šarmluk protahuje krok a snaží se prchnout svým protivníkům. Jde po něm Templář, Termil, také Edgeguardian si lepší pozici a Zaryv strká Bartoše. Lépe řečeno Bartoš Zaryfa. 5. je Punta Arenas, ale teď už chce Jan Faltejsek trochu rozhodnout, získat si zajímavý náskok před velkým Havlovým skokem. To je překážka, která může klidně rozhodnout. Je tam blízko Templář a také Termil. Edgeguardian 4. Panther Abstré, Amaragon a Randevu už trochu ztrácejí. Velmi dobře vypadá Edgeguardian s Janem Kratochvílem. Číhá tam. Šarmluk je první. Tahle dvojice Šarmluk a Edgeguardian skončila na prvních 2 místech. Ve 3. kvalifikaci Templář je na 2. pozici. Termil 4. Josef Bartoš se Zaryfem na 5. místě snaží se podjet své soupeře, ale stojí ho to hodně sil. Šarmluk a Templář. Čekám, kdy vyrazí kupředu Edgeguardian, ten zeleno-žlutý dres, jestli bude mít síly. Šarmluk vypadá stále velmi dobře. Termil už trochu slábne, Templář se ještě drží na 3. místě, ale Edgeguardian tlačí před sebou Šarmluka. Jan Faltejsek a Jan Kratochvíl, Šarmluk a Edgeguardian na posledním skoku Velké Pardubické. Oběma docela vyšel krok.
Šarmluk je první, Kratochvíl se do toho opírá a snaží se rozhýbat Enchgardiena, ale Šarmluk odolává. Šarmluk s Janem Faltejskem. Vypadá to, že je rozhodnuto. Šarmluk vyhraje Velkou Pardubickou a to s převahou. Je to tak, pro Faltejska čtvrtá výhra, pro trenérku Růžičkovou první. Šarmluk vítězí, Enchgardien druhý, Zaryv třetí. Potom Puntarenas, Hegnus, Termil, Templář a Pareto a vzadu ještě Rendezvous, Amaragon a Panther Abstré. No tak Jan Faltejsek se dostal na správného koně. Je to samozřejmě všechno hra osudu. Kdyby bývala zůstala zdravá Barbora Málková, dnes mohla slavit ona, nebo také ne, protože samozřejmě každý jezdec je jiný. Jockey Jan Faltejsek třikrát zvítězil s Orfe de Blán. Je mu 33 let a navazuje na úspěšné ročníky 2012, 13 a 14. Loni byl třetí.